Začněme první otázkou, o co podle vás Česká republika přišla tím, že neměla euro v posledních letech? Ono je to vždycky těžké říct, protože my nemůžeme žít ty dva životy zároveň. V každém případě máme takovou tu laboratoř, která se jmenuje Slovensko. Slováci přijali euro poměrně nečekaně, rychle, v situaci, kdy jejich ekonomika byla chudší než naše, to znamená, ty rizika spojená s přijetím euro byla pro Slovensko vyšší a zdá se, že Slovákům to docela dobře fungovalo. Ale na druhé straně v těch minulých letech se koruna chovala celkem způsobně, takže jsme neměli s tím zas tak velký problém. Koruna byla stabilní, byla poměrně slabá, či svým způsobem tu ekonomiku trošku podpořila. Myslím si hlavně, že na to euro se nedá pohlížet z toho, jestli v tomto roce, v příštím roce, v následujících dvou letech nám přinese nějaké výhody. Je to opravdu dlouhodobé rozhodnutí, které až v tom dlouhodobém horizontu v té ekonomice něco málo udělá. Já se u toho musím tedy zeptat, jste pro to, aby přijetí eura předcházelo referendum v České republice, protože to je otázka, která je poměrně zásadní, tak by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Nejsem a stejně tak nejsem úplně pro referenda v takovýchto ekonomických, hodně technických otázkách. Jedno referendum už jsme tady měli a já úplně nezdílím ten názor, že protože se v Evropě něco měnilo, my máme svolávat nějaká referenda. Víte, ta Evropa se mění každým dnem, protože se mění její okolí. Změnila se eurozóna, i když ta eurozóna je podle mě stále ještě na těch základních principech, které tehdy byly načrtnuty Maastrichtskou smlouvou a hlavně vstupem ministra financí Německa, pana Theo Weigla, který prosadil ten pakt stability a růstu. Já tady tohle stále vidím spíš jako prohlubování těchto mechanismů a učení se z určitých zkušeností, než že by opravdu ta eurozóna byla něco dramaticky odlišného, než by odpovídalo tomu původnímu designu. Jak kdyby vám oponoval, tak to, co říkají vlastně oponenti tohoto tvrzení, tak říkají, že vlastně dnes by Česká republika musela velmi výrazně dlužit za závazky jiných zemí, za které nemůže ovlivnit, jak se budou chovat. A proto říkají, že by mělo být to samotné referendum. My ještě k tomu víme, že dnes nějakých 60-70% Čechů je proti euru. Takže pořád i s těmi argumenty byste byl proti referendum. Myslím si, o těch stabilizačních mechanismech by měli diskutovat ekonomové a pak by se měli pokusit to vysvětlit lidem. Já jsem dneska ráno třeba slyšel názor, že přes ten SM si země vlastně de facto dluží za všechny své dluhy, což samozřejmě není pravda. Ten stabilizační mechanismus je něco, co vzniklo jednak z uvědomění si toho, že jsme všichni na jedné lodi a ty krize můžou být větší, než jsme si třeba před 5 lety mysleli, a také druhým výrazným důvodem je podle mě to, že Mezinárodní měnový fond, což je taková ta nadnárodní instituce, která pomáhá zemím v potížích, prostě pro něho je Evropa příliš bohatá. A ten Mezinárodní měnový fond, mám pocit, celkem jasně řekl lídrům Evropské unie, že vy byste si tyhle problémy měli řešit sami a my jsme tady spíš od toho, abychom řešili problémy zemí v Africe, v Asii, těch opravdu chudých zemí, kde obrazně řečeno jde o život. Ty vaše problémy s ekonomickým cyklem, s různými fiskálními reformami a nebo také nedotaženým designem měnové unie si vyřešte sami. Proto vznikl ten stabilizační mechanismus. A já na rozdíl od řady komentátorů se nedomnívám, že my jsme jediná země, která má obavy, aby se ty peníze v tom SM využívaly příliš snadno bez podstatných reform. Já si myslím, že prakticky všichni evropští politici jsou si vědomi, že s takovýmto mechanismem je spojený určitý morální hazard a ten morální hazard musí být vyvážen jako velmi vysokou zodpovědností a transparentností fungování tohoto mechanismu. Já se zeptám ještě na druhou otázku, která přímo nesouvisí s Evropským parlamentem, ale je to rozhodně evropské téma, proto si myslím, že byste na to měl říct názor. Proč by Česká republika měla být členem bankovní unie? Proč by k ní měla přistoupit? Protože předpokládám, že to tedy chcete. Opět při pohledu na tu bankovní unii se na to někdo dívá prizmatem třeba posledních 2-3 let a zaznívají takové ty hlasy, ti Španělé chtějí bankovní unii, aby náklady na problémy španělských bank zaplatil někdo jiný. To je opět pohled, který je zkreslený a takový jako hodně demagogický. Víte se, když já jsem se podíval na práci těch různých komisí v Evropě, byl jsem dlouholetým členem EFC, což je vlastně výbor, který připravuje podklady pro jednání Ecofinu. My jsme měli tehdy velmi dlouhé diskuze o tom, že něco musíme udělat s dohledem a regulací finančního sektoru. Ne proto, že by tam byli všichni zapálení Evropani a říkali si, tak co teďka můžeme posunout z té národní na tu bruselskou úroveň, ale proto, že ten finanční sektor se stal jednoznačně evropským. A rozdíly v
regulaci, rozdíly v dohledu a zejména způsob řešení krizí těch nadnárodních institucí národními státy je prostě něco, co velmi obtížně funguje. Akorát tehdy neexistoval k tomu ten prostor, aby se to povýšilo opravdu na nějakou praktickou úvahu o tom, jak tady tenhle problém řešit. Či vlastně ta bankovní unie nevznikla jen tak z ničeho. No a vracím se k té vaší otázce, jestli se podíváme na zemi, která má opravdu evropský finanční systém, tak je to Česká republika. Já s celkem obávám toho, že kdybychom zůstali dlouho stát mimo tu bankovní unii, že to dokonce české banky znevýhodní. Nikoliv zvýhodní, jak se často domnívají proponenti toho, abychom o té bankovní unie stáli dále, ale spíše znevýhodní. Prostě ten jednotný trh těch finančních služeb, ty finanční trhy jsou evropské. Prostě jsou evropské a budou evropské, pokud neuděláme nějaké dramatické řezy, které to zpátky naparcelují na úroveň těch jednotlivých zemí. A k tomu prostě patří evropský dohled, evropská regulace a také evropské řešení krizi. A to jsou konec konců ty pilíře bankovní unie. Tím argumentem, proč nevstupovat do bankovní unie, který třeba zastává současná Česká národní banka, je to, že by vlastně tím vstupem, jak je tvrzeno, by nebylo možné, aby vlastně ty banky byly kontrolovány z pohledu České národní banky. To znamená, aby se například měnily na pobočky, když by to bylo možné. A tento strach vlastně, nebo tato obava byla reflektována třeba i Nečasovou vládou. Ten argument si myslíte, že je validní? Tak opět v těch argumentech, které jste velmi přesně interpretoval, zaznívá neskutečné množství nepřesností a já jsem se divil celkem, že i ekonomové tyto argumenty přebývají. Především první bych řekl, že myslím si, že nějaké hurá nadšení z bankovní unie předtím, než byla vyjednaná, opravdu není na místě. Protože myslím si, že pokud Česká republika vyčkávala nebo vyčkává sformulování té své jasné pozice, a teďka nemyslím rozhovory jednotlivých politiků do médií a opravdu rozhodnutí vlády, jak se k tomu postavit, do té doby, než bude bankovní unie jasně nadizajnovaná, bude zřejmé, co to znamená a jak to bude fungovat, to je v pořádku. Já proti tomu vůbec nic nemám. Druhá věc, asi bychom si měli uvědomit jako země, která je jednoznačným proponentem společného jednotného trhu, protože to je to, co Českou republiku činí bohatou a stabilní, tak si musíme uvědomit, že to platí i v těch oblastech, které se nám třeba nezdají. Prostě je naprosto nepřijatelné například chtít ovlivňovat to, v jaké právní formě tady fungují finanční instituce. Či prostě to, jestli banka tady má pobočku nebo dceřinou společnost, to je od začátku základní vlastností toho, jak finanční systém je v Evropské unii postavený. Či opět tady nic nestrácíme. Za třetí, dohled, i když banky budou spadat pod dohled Evropské centrální banky, tak ho budou fakticky vykonávat lidi z těch místních dohledových agentur, co jsou centrální banky nebo specializované instituce. Akorát tu vrcholovou zodpovědnost za ten výsledek a také za směřování toho dohledu ponese Frankfurt, Evropská centrální banka. A zároveň s tím ponese také zodpovědnost řešení krizí a proto je tam ta určitá provazba tím stabilizačním mechanismem. Či já si myslím, že ten projekt je opravdu dobře sestavený. Bez každé z těch součástí by to celkově nemohlo fungovat a doufám, že postupně tady opravdu není žádná urgence, že bychom museli rozhodnout za týden, za dva, za tři, se trochu to pochopení toho projektu prohloubí a začne být k tomu více vstřícní. Já zůstanu ještě chvíli v té fiskální rovině, no v rovině fiskální politiky. Vy máte ve svém programu to, že byste chtěli posílení dohledu nad rozpočtovým procesem, ale s tím, že chcete nechat suverenitu těm daným státům. Co to přesně znamená, když víme, co vlastně dnes na evropské úrovni už platí, tak co byste chtěli posílit? Spíše tam jde o to, aby to bylo opravdu uvedeno v život tak, jak to bylo odsouhlaseno. Já jsem už několikrát říkal, si myslím, že těch dalších pár let, nebo třeba ten mandát v tom Evropském parlamentu, bude v těchto otázkách spíše obdobím nějaké konsolidace a uvádění těch věcí život, než by měly vznikat nějaké nové zásadní regulace. Vemte si to, že ten pakt stability a růstu bude nahrazen opravdu velmi složitým konglomerátem nařízení direktiv a různých pravidel. Máme six-pack, máme two-pack, máme konzultace rozpočtové, máme evropský semestr a tak dále. A myslím si, že to opravdu vytváří velmi promyšlená a podle mého názoru do budoucna funkční pravidla, která budou směřovat i rozpočtové politiky tak, aby vlády neohrožovaly své daňové poplatníky a země se neohrožovaly navzájem. Teďka jde o to ty pravidla začít dodržovat, což nebude tak úplně jednoduché. Jednodušší je pod dojmem té krize schválit, než je uvést v život. Máme tady závazek zemí eurozóny snižovat dluh, máme tady střednědobé fiskální cíle, ke kterým se ty země teďka začínají blížit, ale bude to dost velká práce. Čili mě jde a nám jde jednoznačně o to tyhle věci uvést v život, opravovat jenom v případě, když opravdu
zjistíme, že tam něco nefunguje a nikoliv je změkčovat. A to bude opravdu velká práce, protože je toho hodně. Já bych to interpretoval, abychom tomu všichni rozuměli, protože ne každý z nás XPK a TUPK, tak vlastně dnes je tomu tak, že například země eurozóny předkládají svůj návrh rozpočtu, který je připomínkován, ale řekněme ta nějaká centrální úroveň, jak je to ECOFIN nebo jiná instituce, do toho přímo nemůže mluvit. Může dát připomínky, ale nemůže vlastně jakým způsobem vynucovat nějaké změny v tom rozpočtu. Tam je ta vaše suverenita tedy, tam by to nemělo zajít, abych tomu rozuměl. To je ta suverenita je v tom, jaká je struktura rozpočtu, jaká je ta rozpočtová strategie. Můžou být země, které chtějí mít velký rozpočet, dělat velké přerozdělení, země, které mají malý rozpočet a dělají malé přerozdělení. Těch stupňů volnosti v tom nastavení toho rozpočtu je hodně a ty všechny patří na národní úroveň. Ta Evropa tam vstupuje, co se týká toho výsledku. Ty rozpočty by měly hospodařit s tím deficitem, které odpovídají střednědobému cíli, což znamená pro většinu zemí blízko vyrovnanému rozpočtu, pro nás blízko 1% deficitu. Nesmí to platit jenom z roku na rok, musí to platit v nějakém delším horizontu a je třeba snižovat dluhy v poměru k HDP u těch zemí, které mají vysoké. A opět ta suverenita je na straně státu, ale proti tomu ta evropská pravidla nyní podstatně zpřísňují nástupy těch sankcí. Většina toho je opravdu nastavená ve formě konzultací, snahy říct těm zemím, máme za to, že se ta vaše rozpočtová politika ubírá někam jinam, dělejte s tím něco. A když to nezabere, tak nastupují ty korektivní části těch pravidel, nastupují sankce, ta procedura nadměrného deficitu, což je základ pro spouštění těch sankcí, nyní může nastupovat dřív a za jiných podmínek. Může také nastupovat třeba tím, že země sice plní cíle v oblasti deficitu, ale ne v oblasti snižování dluhu. Čili znovu říkám, podle mě je to docela vyvážený systém, který na jednu stranu těm zemím ponechává suverenitu v tom, jak jejich rozpočty fungují, ale v okamžiku, kdy tu svoji suverenitu realizují tak, že ohrožují sebe a ty země navzájem uvnitř Evropy, protože všichni jsme opravdu na jedné lodi, tak do toho vstupují ta evropská pravidla, různé sankce, různé mechanismy. Já se teď ještě dostanu už řekněme takové čistokrevné politické věci a chci se zeptat, vy vlastně míříte do EPP, Evropské lidové strany. Chci se zeptat, zdali vy jako kandidát TOP 09 můžete říct, v čem třeba se lišíte od té Evropské lidové strany. Jestli jsou nějaké oblasti, nějaké věci, v nich vnímáte nějaký rozdíl, že byste vám to třeba úplně nesedělo. Ta potřeba, aby ty frakce byly velké, protože pouze ty velké frakce mají vliv, vede k tomu, že v té frakci určitě neexistují homogenní názory. Já bych to ani tak nesměřoval do jednotlivých témat, jako spíš bych řekl, že třeba nebude úplně snadné najít soulad i v ekonomické oblasti třeba s Fidesem, protože Fides opravdu realizuje ekonomickou politiku, která je nahony vzdálená toho, jaké já mám představy o ekonomické politice. Naopak například se stranou kancléřky Merklové to myslím bude podstatně jednodušší, i když třeba ten německý pohled na energetiku se nemusí úplně nutně protínat s názorem těch ostatních stran. Ale já si dovedu představit, že to bude opravdu otázka spíš těch jednotlivých regulací, direktiv či jiných věcí, které Evropský parlament bude probírat. Zatím se spíš na to dívám z té vrcholové úrovně, kdy některé ty strany se mi jeví bližší, některé vzdálenější. Jinak, když byla diskuze v EPP, jejíž výsledkem byl navržení pana Junckera jakožto možného kandidáta na šéfa komise, tak ten přišel s takovým, ono je to tak trochu bonmot, ale stojí to tak trochu na racionalitě, že se ukazuje, že tam, kde ten pokrizový management zemí probíhá pod řízením nebo pod velkým vlivem, řekněme, křesťanských pravicově konzervativních stran, tak se zdá, že ty ekonomiky se dostávají rychle do nějakého funkčního módu, než ty země, které spíš inklinují k tomu sociálně demokratickému modelu. Velmi podobná otázka je, v čem se lišíte od KDU ČSL, protože obě dvě strany míříte do EPP, Evropské lidové strany a volič vlastně, kdybych já byl volič, nebo když jsem volič, tak by mě zajímalo, v čem jste odlišní, proč mám volit vás místo KDU například, v čem se lišíte? Já myslím, že v řadě těch oblastí máme naprosto jednoznačné názory, silné názory, které se nebojíme říct i za podmínek, kdy zdaleka nejsou sdíleny veškerou veřejností. Řekl bych, že
Topka má třeba naprosto jasný názor na to, co se děje dnes v Rusku a jaká z tohoto pohledu má být reakce Evropy a Evropské unie. Protože se tam liší jak? Na to já se ptám. Já bych řekl, právě, že jsme spíš jako mnohem razantnější, poměrně rychle jsme třeba vytvořili názor na tu energetiku, kde si myslím, že zatím jsem nezaznamenal, že by jiné země, jiné strany u nás se k tomu jasně vyjádřili, že ten směr, který vytyče prezident Tusk, dává smysl. A já Pardon, abych tomu jenom krátce rozuměl, takže vy řekněme, podporujete třeba ten návrh nějaké náčrtu energetické unie, to tedy podporujete jako TOP 09 a myslíte, že KDU to úplně tolik nedělá. Já o těch ostatních stran, spíš, abych rozuměl tomu, co je odlišné. Já o těch ostatních stran jsem o tom toho moc neslyšel. Čili spíš ta TOPka se nebojí říct, jako my na to máme názor, my toto propagujeme a ne čekat, jestli se ukáže, že většina vlastně stran to bude propagovat, voliči se k tomu postaví pozitivně. U KDU ČSL já trochu postrádám tu diskuzi o těch makroekonomických nebo ekonomických otázkách. Já mám pocit, že KDU ČSL se soustředí spíš na takové jednotlivé politiky, zemědělství, venkov, vzdělání, rodina a tak dále, zatímco TOPka jednoznačně začíná od zhora a je v tom, já bych řekl, taková evropsky kompetentní, že my víme, jak ty věci fungují, i když se to řadě lidí nelíbí. A říkáme, že si myslíme, že tento směr je dobrý a že ho podporujeme. Moje další otázka je, v jakém výboru Evropského parlamentu byste chtěl zasedat? Protože já předpokládám, že když kandidujete, tak víte, kam kandidujete. Tak bych to chtěl tak to vidět. Bude záležet na diskuzi v rámci těch frakcí, ale určitě ten ekonomický výbor Ekon by mě zajímal. A potom bych asi váhal podle toho, jak to bude vypadat v té frakci a také, jak se rozdělí třeba ti čeští poslanci, se kterými budeme mít myšlenkový průnik do těch jednotlivých výborů. Zajímají mě věci typu udržitelnosti životního prostředí, kde je takový ten průnik ekonomie a řekněme nějaké ekologie a také dlouhodobé zodpovědnosti. Pak je samozřejmě zajímavý výbor a regio třeba a tak dále. Moje další otázka je, vy máte v programu napsáno, že Evropská unie by ve spolupráci s NATO měla být schopna čelit bezpečnostním hrozbám, což já si tady tak překládám, že byste nějakým způsobem chtěli podporovat vznik nějaké evropské armády. Samozřejmě by mě zajímalo právě proto, jakým způsobem je to možné, protože víme například, že v roce 2008 bylo oznámeno nějaký začátek tvoření těch battle groups, například Vyšegrádské čtyřky, a dnes v roce 2014 vlastně nemáme prakticky ani základy, takže například bezpečnostní analytici říkají, že je to sice hezká myšlenka, ale velmi těžko prosaditelná mimo struktury NATO. To je běh na velmi, velmi, velmi dlouhou trať, ale pokud vy nevyběhnete, tak nikdy nikam nedoběhnete. Určitě teďka garancí evropské bezpečnosti je NATO. A myslím si, že ten první náš úkol je nebýt v NATO černý pasažér, což není zdaleka jenom pozice České republiky, to je pozice většiny evropských zemí. Čiže myslím si, že toto je ten základ a u tohoto základu by mělo dojít, jak vy zmiňujete, ty battle groups, kde mají být tuším 13 nějakých skupin, takže by bylo třeba s tím aspoň trochu začít. Ta společná obrana bezpečnostní politika je spíše zaměřena takovým tím humanitárním, spíše zaměřena tím pohledem ven, můžete operovat tisíce kilometrů daleko od Bruselu, ale řekl bych, že ten vývoj posledních měsíců by měl vést opravdu k nějakému vážnému přehodnocení tady toto. Do jaké míry můžeme spoléhat na podporu NATO v případě, kdy Rusko bude pokračovat tím směrem, kterým se vydalo, anebo do jaké míry musíme opravdu začít budovat evropskou obranu, méně závislou na NATO, což by byl teda opravdu gigantický úkol. Moje další otázka se týká toho, že vy v programu máte napsáno, že Evropská unie by měla zakročit proti praktikám Lukašenkova režimu. Takže předpokládám, že ještě nějakým způsobem, jak to dnes nedělá. Tak mě zajímalo, co by mělo být uděláno navíc oproti tomu, co je dnes. Já jsem si všechny ty věci především je třeba je realizovat na úrovni Unie. Pokud by bylo na úrovni jednotlivých zemí, že si budou stanovovat třeba i obchodní politiku sankcí vůči Lukašenkově režimu, stejně tak jako vůči spoustu jiným režimům, tak to bude neúčinné a vidíme, jak vypadají ty diskuze i tváří tvář věcím typu anexe Krymu. Čili já mám pocit, že zaprvé musí panovat shoda, že tyhle věci budou řešit velmi silně evropsky a musíme být razantnější. Já jsem fanda do toho,
to spíše řešit cíleně a v ekonomické oblasti, to znamená větší sankce pro lidi, kteří jsou spojeni s tím režimem. Teďka to Bělorusko je trochu na okraji zájmu, ale myslím si, že to Rusko je spíš takovým relevantním případem. V okamžiku, kdy se najde tuším 150 poslanců, kteří hlasují pro to, že pan prezident Putin může kdykoliv použít armádu mimo hranice své země, tak tyto lidé si nepochybně zaslouží nějaké ekonomické sankce. Vy ještě máte v programu na první stránce, že chcete iniciovat nebo že budete iniciovat vytvoření koordinačního mechanismu, který bude pomáhat identifikovat téma společného zájmu pro Českou republiku. Co to vlastně konkrétně je a co by to mělo být? Ono to v té České republice není tak úplně jednoduché. Já si myslím, že to, co my nejvíc ze všeho potřebujeme, je testovat, jestli ty české zájmy jsou opravdu jenom české zájmy, anebo zájmy, které má celá řada dalších zemí. Když se dívám na ty diskuze o českých zájmech, o pomazánkovém máslu a jiných kauzách, tak mám pocit, že my se snažíme nějak tak uměle vytvářet témata, která jsou specificky česká. Myslím si, že v případě, když se budeme bavit o těch problémech, které nás trápí, tak bychom spíš měli začít od té identifikace toho, kdo má stejný zájem jako my, protože to je ta jediná cesta, jak to v Bruselu prosadit. Na druhou stranu je asi naivní se domnívat, že těch 21 českých evropských poslanců budou mít na všechno identický názor. Právě proto asi dovedu spíš představit jako pravděpodobné, že v otázkách, které my budeme považovat za český zájem, se ukáže, že stejný zájem mají Slováci, Rakušáci, třeba Holanděni, někdy Němci. To je už takové standardní jednání v rámci Evropského parlamentu, ale mě by zajímalo, co vlastně je ten koordinační mechanismus, co si pod tím mám představit. Je to tedy to, že se budete setkávat s poslanci, nebo co to ten má systém být? Už funguje, poslanci se scházejí. Myslím si, že další velmi podstatná věc je mechanismus ohledně pozic vlády, kdy na různých setkání, jak před volbami se europoslanci setkávají třeba na vašich diskuzních fórech, tak už tam byli zástupci vlády, kteří říkali, že by chtěli na tomhle trochu popracovat, nejenom v situaci, kdy už ta pozice existuje, ale když vzniká, či to jsou vlastně ty hlavní dvě linky, poslanci navzájem a poslanci versus nebo spolu s vládou. A myslím si, že to opravdu nebude problém. Já se třeba s těmi lidmi z úřadu vlády stýkám dlouhodobě a myslím si, že nechybí vůbec vůle ty věci koordinovat, spíš ty výsledky. Chtěl by to, aby to přinášelo opravdu nějaké výsledky. A možná, že by tam měla být posílena ta část předtím, než ta pozice vznikne. Protože v okamžiku, kdy pak ti poslanci dostanou mailem, toto je česká pozice a vy jste čeští poslanci, tak se nad tím vážně zamyslete, tak pro řadu z nás už to může být pozdě, ale možná, že ten vstup těch europoslanců do vytváření té pozice by mohl být užitečný. To znamená, kdy zhruba by měl následovat, když nad tím přemýšlím, protože pokud to i dělá vláda, tak já moc nevím, kdy jindy by se do toho europoslanci měli pustit, do jaké vytváření, jaké pozice. Ne, až když už je ta pozice finální, ale v rámci přípravy té pozice, ne určitě to je projednávat se všemi 21 poslanci, ale můžou tam být s těmi 21 někteří, kteří se v té problematice dlouhodobě pohybují na úrovni Evropského parlamentu a ti by podle mě mohli být kontaktováni, respektive mohla by s nima být nějaká intenzivnější spolupráce v okamžiku, kdy se teprve ta pozice připravuje. Moje další otázka se týká českého komisaře, respektive člena Evropské komise za Českou republiku. Samozřejmě o něm rozhoduje vláda, ale mě by zajímalo, jak by podle vás ten proces měl vypadat, protože dnes není veřejně znám žádný oficiální kandidát, když tedy vynecháme Pavla Teličku, který tedy není žádným oficiálním kandidátem, ale zdá se, že se tak tváří, že by mohl být kandidátem. Tak by mě zajímalo, jak by podle vás ten proces z pohledu České republiky měl probíhat. Měl by již dnes být znám kandidát, nebo měli bychom vidět, která portfolia Českou republiku zajímají? Mně se nezdá úplně zásadní, jestli ten kandidát je znám teď nebo bude znám o pár měsíců, o pár týdnů později. Uvědomí si, že bez ohledu na to, jak ten kandidát vznikne, tak vzniká výsostně demokratickou cestou, protože o něm rozhoduje demokraticky zvolená vláda. A ta podle mého názoru jednoznačně nese zodpovědnost za to, jakého komisaře navrhne, jestli ten komisař uspěje a jaké získá portfolio. Čili myslím si, že toto je vládní agenda. Jinak já k tomu
komisaři, národním komisaři mám takový trochu, bych řekl, schizofrenní vztah, protože na jednu stranu každá země si strašně drží, že musí mít svého komisaře. Na druhou stranu ten komisař slibuje, že bude sloužit zájmu Evropské unie a nikoli v své národní země, čili je tam určitý rozpor. Druhá věc je, že já si myslím, že nejdůležitější je, aby ten komisař byl kvalitní. Možná až potom je důležité to portfolio. Pokud ten komisař sám o sobě nebude dostatečně kompetentní, tak za prvé pravděpodobnost, že když pochází z malé země, získá nějaké výrazné portfolio. Vím, že pro nás zní dobře věci jako doprava, energetika. Myslím, že ta pravděpodobnost věru není velká. A i kdyby to portfolio nějakým řízením osudu dostal, tak pokud ten člověk není dostatečně kompetentní, tak tam toho asi moc pozitivního neodehraje. Dokázal byste mi říct tři portfolia, která si myslíte, že by pro Českou republiku byly výhodná, kdybychom je měli, ale bylo by možné je získat teoreticky, to znamená, že nejsou tak vysoko mimo náš dosah? Já si myslím, že to musí jít opačně. My musíme přijít s kvalitním kandidátem a ten kandidát v ideálním případě bude mít nějaké předpoklady pro nějaká portfolia. Samozřejmě, pokud bychom chtěli směřovat do toho, co já jsem slyšel, opravdu jsou to stěžejní záležitosti, to znamená energetika nebo doprava, tak musíme mít člověka, který bude schopen do té soutěže vstoupit s tím, že je v tomto opravdu tak kompetentní, že to posílí tu naši nevýhodu malé země a země, která navíc v té Evropě nemá zrovna extra silnou pozici.